Když jsem 19. února 1948 ve dvě hodiny 30 minut odpoledne vkročil do salonku na letišti, byl Zorin už tam. Prý přistálo o půl hodiny dříve, řekl mi přítomný představitel sovětského velvyslanectví. Doktor Klementis přišel až po mně. Když jsme se ptali Zorina, čemu vděčíme za jeho návštěvu, řekl nám, že se chce podívat, jak dochází do Československa sovětské obilí. Arcič z toho, co se zdálo vyplývat z rozhovoru, který Zorin opodál mě, měl s doktorem Klementisem a dopisovatelem ČTK Pološeptem a ve zkratkách, vyplývalo něco jiného, mnohem závažnějšího. Tak popisuje okolnosti náhlého příletu jednoho z náměstků sovětského ministra zahraničí Valeriana Zorina do Prahy tehdejší generální tajemník ministerstva zahraničí Arnošt Heydrich. Ve vzpomínce, psané v červenci 1967 a uveřejněné například v závěru, i u nás vydaných politických vzpomínek Ladislava Fajrábenda. Heydrich dále poznamenává, že onen den právě obědval v jedné pražské restauraci s francouzským levislancem Dežánem, když krátce před druhou hodinou dostal zkaz od prezidenta Edvarda Beneše, že má okamžitě odjet do Ruzině a zjistit důvod Zorinovi návštěvy. Po návratu do Černínského paláce Heydrich prezidenta i hned ovšem informoval, na Češbe než údajně poznamenal, že dokud je Zorin v Praze, netřeba se ničeho vážného obávat. Heydrich byl zcela jiného názoru a ob dva řádky jej ve vzpomínce vyjádřil slovy. Zorin přiletěl a působil nikoliv jako zahraničně politický činitel, jimž tehdy jen formálně byl. Níbrž jako komunistický organizátor. V Československu organizoval komunistický převrat. Ten den večer, tedy 19. února, se sešli odstupující ministři Národně socialistické strany, Strany Lidové a Slovenských demokratů. Jak píše v pamětech jeden z nich, tehdejší ministr zahraničního obchodu Hubert Rybka, v souvislosti s nečekaným příjezdem Zorina se jedně domnívali, že se komunisté necítí dost silní, když potřebují ruskou pomoc. Jiní předpokládali, že jeho přítomnost má především zastrašit demokratický tábor. V jednom se však podle Rybky všichni shodovali: Okázalý zásah sovětské vlády stěžuje naši situaci. Schodou okolností dvě hodiny po Zorinovi přiletěl do Prahy také americký velvyslanec Lorenz Steinhardt. Večer byl na večeři u italského diplomata a agent podal takovou zprávu. V této společnosti byl hodnocen přílet Zorinův jako příspěvek k řešení situace. Vládl názor, že Zorin byl vyslán maršálem Stalinem aby přibrzdil radikální postup Gotwaldův ve chvíli, kdy by jim mohly být ohroženy napjaté mezinárodní poměry. O účelu desetidenní Zorinovy cesty do Československa v únoru 1948 je možné nalézt v paměti hlavních protagonistů tehdejších dějů ještě několik dalších úvah a názorů, ale jednoznačná odpověď v nich samozřejmě obsažena není. Mnohem více by o Zorinově poslání nepochybně mohly napovědět ruské dokumenty spojené s vymezením jeho úkolů a rozsahu pravomocí. Ty však zřejmě leží někde v moskevských archivech a historici se k ním zatím nedostali. Je pravděpodobné, že také existuje nějaká vlastní Zorinova písemná zpráva o celé akci, byť ani ta zatím nebyla nalezena. Určitý průlom do této situace způsobil nález ruské historičky Galiny Muraškové, která v lednu 1998 objevila v archivech zahraniční politiky Ruské federace šifrované telegramy, které si v inkriminovaných dnech vyměňovalo Ministerstvo zahraničí Sovětského svazu se sovětským velvyslanectvím v Praze. Je na nich zaznamenán obsah rozhovorů, které v Praze vedl Zorin s Klementem Gottwaldem, Janem Masarykem i dalšími, a též odpovědi Moskvy. Murašková některé z těchto telegramů poprvé veřejně prezentovala v únoru 1998 na jedné mezinárodní konferenci. Znalost jejich obsahu umožňuje jistou korekci dosud rozšířené verze o okolnostech a průběhu Zorinova poslání v Praze mezi 9. a 28. únorem 1948. S kým a o čem Zorin v Praze v o nich deseti dnech mluvil? Přesně se to zřejmě asi nikdy nepodaří zrekonstruovat. Přesto z paměti a vzpomínek politiků i jiných svědectví lze přiblížit podstatu metod a argumentů, k nímž se sovětská strana uchylovala ve snaze dosáhnout potřebného vyústění politické krize v Československu. A také vlastně odvodit, proč byl právě tento nesporný znalec československých poměrů, který předtím působil tři roky ve funkci sovětského velvyslance, zdánlivě neočekávaně do Prahy vyslán. I když jsou dokumenty z ruských archivů přístupné stále jen v omezeném rozsahu, Umožní podle Muraškové složit věrohodný obraz toho, jak podrobně byla Moskva o situaci v Československu v KSČ i o zamýšlených krocích komunistických lídrů na přelomu let 1947 až 1948 a v předvečer samotného února informována. Zdroje měla různé. Nejvíce zpráv přicházelo od sovětských diplomatů z Pražské ambasády. V jedné z nich, při analýze celkového směru vývoje Československa za rok 1947, se například ministerstvu zahraničních věcí Sovětského svazu sdělovalo. Ke konci roku 1947 stranický boj natolik zesílil, že v průběhu dvou měsíců nemohli vláda a parlament přijmout ani jedno rozhodnutí. K tomu přispělo i to, že představitelé sociální demokracie nechtěli v řadě otázek jít společně s komunisty. A jak vidělo sovětské velvyslanectví další vývoj hostitelské zemi? V současnosti a v roce 1948 až do voleb to budou mít komunisté ještě složitější, protože sociální demokraté je budou podporovat ještě méně nebo budou pravidelně vystupovat proti nim. Reakční živly v zemi, aktivně podporované představiteli západu, se nadále domnívají, uvádělo se v této zprávě o perspektivách vývoje politické situace v Československu, že existují všechny předpoklady k tomu, aby pravicové strany získaly v nadcházejících volbách na jaře 1948 většinu a komunisty z vlády vytlačili. Jiný informační kanál představovaly zprávy, které docházely přímo z vedení KSČ, protože od konce války do května 1948 fungovalo mezi generálním tajemníkem Slánským a komunistickým ústředím v Moskvě tajné rádiové spojení. O němž věděl Kromě radisty a šifranta v jedné osobě Smíška, dále pouze Gottwald, Široký, Gemindr a jeden pracovník slánského sekretariátu. K tomuto zdroji údajů je třeba připomenout ještě jinou. S ní nikterak nesouvisející a přitom zvláštní iniciativu některých radikálních vedoucích funkcionářů KSČ. Dokumentovaným příkladem je varující dopis Julia Juriše, nejvyšším sovětským představitelům z ledna 1948, v němž upozorňoval, že na jaře může KSČ ve volbách do parlamentu postihnout osud francouzských a italských komunistů, kteří ve svých zemích zůstali mimo vládu. Jurišův strach je třeba vidět v dobovém kontextu, kdy se od poloviny roku 1947 už zřetelně rýsovalo rozdělení světa na dva konfrontační tábory a kdy Moskva vyjadřovala obavy o mocenskou situaci v Československu, tedy ve své zájmové zóně. Ostatně Různá varování přicházela i od jinut. Na začátku roku 1948 upozorňoval Moskvu z Maďarska i tamnější první muž stranické hierarchie Rákoši, že KSČ KSČS nepočíná dost rozhodně a nachází se v izolaci. Nejčerstvější informace měla Moskva od Bodrova, který Sovětský svaz dočasně v Československu zastupoval. Bodrov se v depeši ze 17. února odvolával na Gotwaldovu analýzu činnosti vlády v níž se v posledních týdnech podařilo nekomunistickým stranám v několika případech komunisty přehlasovat a po 13. únoru vypukla vládní krize. Gottwald vyjádřil názor, že pokud nekomunistické strany, v dokumentech se tehdy užívalo výrazu pravicové, za podpory Edvarda Beneše skutečně podniknou kroky směřující k vyjádření nedůvěry stávající vládě se záměrem vytvořit vládu novou, pak komunisté při takovém vývoji událostí, jak se doslova uvádí v Bodrové zprávě, Rovněž přistoupí ke krajním opatřením, to jest s pomocí ministerstva vnitra, které je pod jejich kontrolou, a většiny armády násilně uchopí veškerou moc v zemi a s konečnou platností skoncují s reakcí. Tato pasáž z dokumentu potvrzuje, že Gottwald v této fázi vývoje zvažoval jako jednu z variant mocenského střetu i mimo parlamentní formu. V bodrově zprávě jsou uvedeny i další podrobnosti Gottwaldova plánu na řešení celého konfliktu. Důležité místo v něm zaujímala příprava a uskutečnění celostátního sjezdu závodních rad, jež se měl uskutečnit 22. února. Týden poté měl být zvolán sjezd rolnických komisí. Rekonstrukce průběhu šesti dnů po podání demise 12 ministrů mezi 20. a 25. únorem vyšeduje někdy až hodinovou přesnost, neboť postoje jednotlivých protagonistů událostí a potažmo politických stran se skutečně dramaticky neustále měnily a přinášely četné i překvapivé zvraty. Proto je určitě škoda, že zatím neznáme celý obsah objevených dokumentů. Ale ani nevíme, kolik o něch Zorinových telegramů do Moskvy a odpovědi na ně vlastně bylo. Nevíme ale ani to, s kolika lidmi kdy a kolikrát sovětský náměstek ministra zahraničí v Praze jednal. Z jiných domácích pramenů je známo, že Zorin se hned první den setkal s ministrem výživy Václavem Majerem a nemocným ministrem zahraničí Janem Masarykem. S ním pak mluvil minimálně ještě jednou při svém odletu z Prahy ráno 28. února. V dalších dnech pak hovořil s Hubertem Rybkou, zřejmě dvakrát s ministrem dopravy Ivanem Pietorem, ale především s předsedou vlády Klementem Gottwaldem. Nepochybně však mluvil i s několika dalšími lidmi, jak vyplývá z různých memoárů i dokumentů. Zatímco s rezortními ministry hovořil pravděpodobně pouze o otázkách souvisejících s dodávkami sovětského obilí, všechny různě zprostředkované memoárové verze obsahu Zorinova rozhovoru s Masarykem se shodují, že jejich obsahem byla i politická situace v zemi. Mimo jiné přižádal Masaryka, aby měl pochopení pro stanovisko sovětské vlády, která nemůže trpně přihlížet výstřelkům některých politických stran, protože mnozí se chovají vůči sovětům tak, jak by si to žádný spojenec nemohl dát líbit. Murašková na konferenci citovala slova z nalezeného Zorinova telegramu do Moskvy. Podle něhož dal Masarykovi zcela jasně najevo, že se nesouhlasně stavíme k pokusům o vládní rozkol. Ve stejném telegramu, kde Zorin píše o setkání s Masarykem, také informuje o svém rozhovoru s Gottwaldem. Zřejmě se uskutečnil také hned první den a Zorin uvádí, že předal Gottwaldovi doporučení být tvrdší, neustupovat pravici a neváhat, což Gottwald přijal bez jakýchkoliv pochyb. Rašková k tomu dodala vlastní komentář. Z toho vyplývá, že žádný příkaz od Stalina Zorin pro Gotwalda nepřivezl. Nebyl totiž nutný, neboť Moskva již znala rozhodnutí vedení KSČ o využití mimo parlamentních metod v boji s politickými protivníky. Krátce po oznámení demise ministrů se 20. února uskutečnilo setkání Zorina a Gotwalda v přítomnosti Rudolfa Slánského. Stojí za to z této Zorinovy zprávy obsáhlej citovat. Upozornil jsem je na nutnost být připraven k rozhodujícím činům a k možnosti porušení některých formálních ustanovení současné ústavy a zákonů. Jak jsem vycítil, značně se toho báli. Gottwald začal hovořit o tom, že oni dosud nemusí vystupovat proti prezidentovi, ale něco jiného bude, až budou nuceni proti němu jít. Odpověděl jsem, že své potíže zbytečně zveličuje a že autorita prezidenta záleží i na jejich podpoře. Zdálo se, že se Gottwald chystal jednat mnohem rozhodněji, ale byl stále ještě pod vlivem parlamentního způsobu řešení vývoje Československa bez jakýchkoliv otřesů. Je charakteristické, že mi Gottwald ukázal hlášení rozvědky, v němž se zmiňoval rozhovor jistého kanadského špiona, že americká armáda hodlá vstoupit v případě komunistického převratu do Československa. Pak se mě zeptal, zdali jsou k podobným závěrům nějaké důvody. Odpověděl se mu, že podle mě takováto vyjádření nemají žádné seriózní opodstatnění a že slouží jen k zastrašení. Gottwald se současně vyjádřil v tom smyslu, že by bylo dobré, vůli zapůsobení na Beneše a pravici, kdyby některé sovětské jednotky v Německu a Rakousku zahájily přesuny kolem hranic s Československem. Gottwald žádal, aby tato bylo sděleno do Moskvy a slíbil se mu, že tak učiní. Zdá se, že se Gottwald chtěl zřetelně vyhnout jakýmkoliv vyhroceným prostředkům v boji s reakcí, Ačkoliv ta se stává drzejší a vyzývá ve svém tisku k boji proti policejnímu režimu, zaváděnému komunisty a k podobným akcím. Bylo by užitečné, kdyby po stranické linii byly dány z Moskvy Gotwaldovi pokyny, aby jednal rázněji a nebyl v zajetí parlamentních iluzí. Z pochopitelných důvodů se zde nemohu veřejně vyjadřovat ke všem událostem. Bylo by proto dobré, kdyby moskevský rozhlas a tisk, především pravda, zveřejnili naše hodnocení události a tím podpořili přátele, a odhalili propagandu pravice. Odpověď z Moskvy přišla v zápětí. Morašková oba Molotovem podepsané a ve stejný den došlé telegramy nedatovala, ale dorazily zřejmě 21. února. V prvním z nich se uvádí. 22. února zveřejní pravda hodnocení událostí v Československu. Návrhy na přemístování sovětských vojsk v Německu a Rakousku i dávání pokynu Gotwaldovi z Moskvy nepovažujeme za účelné. Druhý obsahoval tento text není vhodné navštívit Beneše samostatně nebo s delegací přátel Sovětského svazu, dokud nedostanete od nás příslušné pokyny. Molotovův telegram Zorinovi je v rozporu s dosud v české historiografii všeobecně přijímanou verzí o účelu Zorinovy mise v únoru 1948 a současně vyvolává některé otázky. Až dosud se předpokládalo a vycházelo se přitom z ústních výroků zetě Klementa Gotvalda bývalého ministra národní obrany Alexe Čepičky z 60. let že Zorin měl přivést Gotwaldovi Stalinův příkaz využít vládní krizi pro konečné řešení mocenské otázky a v případě nutnosti požádat Moskvu o vojenskou pomoc, kterou by zajistili především jednotky sovětské armády, soustředěné na československých hranicích s Maďarskem. Gotwald podle Čepičky druhou část Stalinova vzkazu odmítl a ujišťoval Zorina o tom, že KSČ má situaci pod kontrolou. Vojenský zákrok by vyvolal nepříznivý ohlas v zahraničí. Na základě uvedených dokumentů se dá usuzovat, že Moskva vojenskou pomoc Gotwaldovi prostřednictvím Zorina iniciativně nenabízela. A naopak, Gotwaldem požadovanou demonstraci sil zamítla. Vůbec z nich také nebyla nastolena otázka o nějakém bezprostředním využití těchto vojsk na území Československa. Otázkou přitom zůstává, kdy a zda vůbec se Gotwald o zamítavé odpovědi Moskvy dověděl. Pokud ano, proč přesto se sovětskou vojenskou hrozbou v rozhovorech s prezidentem Benešem 21. února, podle Laušmanova svědectví a dokonce i 24. února, operoval? Tento den odpoledne hovořili premiére s prezidentem sami beze svědku dvě hodiny. Podle švédské novinářky českého původu Amálie Pos Brázdové při něm gotoval vyhrožoval, že prý v případě potíží jsou rusové připraveni intervenovat. A Beneš nakonec před výhruškou kapituloval. Čepičková tvrzení a obsah dosud nalezených depeší mezi Moskvou a sovětským vyslanectvím v Praze jsou tedy v rozporu. Snad tuto záhadu jednou vyřeší nějaké další ruské archivní objevy.